Nazdar, tady Daniel Skarvacítka, předvánoční, protože pokud se na to díváte v premiéře, tak je 23. prosince, to znamená, že jste všichni v hysterii, protože nemáte ještě dárky, nemáte ještě napečený cukroví, už jste se třikrát pohádali doma a tak dále, tak dále. To znamená, my vám dneska zlepšíme náladu a to tak, že jako zásadně z API. Nazdar. Ahoj. Nazdar. Prosím tě, dneska jsme to jako pojali tak jako hodně barevně, úplně jako záměrně. Malinko jenom. Jinak jako ty, co ty jako 23.12. takhle jako, co tradičně prožíváš jako před Vánocema? Nic moc, já Vánoce celkem slušně sabotuju, takže já to držu jenom kvůli rodičům. Počkej, co znamená slušně sabotuju? Znamená, nekupuješ dárky, nepečeš, nevaříš? Dárky kupuju, protože pro svoje blízky, ale jakože na svém bytě nemám ani jednu jedinou vánoční výzdobu. Mám tam akorát světýlka na posteli, ale ty tam jsou celoročně, takže... Tak celoročně světýlka na posteli? To je jako schválně, jo? Jo. To je jako hezký. Jo, ne, to taková ta kovová postel, tak... Je takhle, jo. A to je romantický, nebo to je hustý? To je romantický. Jo. Jasně, dobře. Jinak samozřejmě dnešní spolumodulátorka, která spolu vytvářela dnešní playlisty, se říká API Eternity. Eternite? No tak anglicky, že? No tak jak chceš, jako to je... To je jako jasně. No prostě civilně chceš... Nechceš to říkat. Ne, dobře. Takže API. Jo, dobře. API bude stačit. OK, dobrá. Pro vás dneska je důležitá věc, pro vás, pro diváctvo, že dneska budeme hrát o triko a čepičku, kšiltovku Harley Davidson, bude nějaká otázka. My si na start dáme Pretty Reckless. A musíš mi vždycky říct, jako, proč zrovna tenhle klip? Protože mám strašně ráda Taylor Momsen, protože určitě všichni znají pohádku Grinch. No. A malou Cindy, kdo ví jakou. Jasně. Tak to je Taylor Momsen. A líbí se mi, co z té malinké roztomilé holčičky vyrostlo za sexy ďáblice. Je to taková jakási ženská ikona pro mě. Ha? To se zvědavý sám. Sledujete slušný kanál, my jsme taky ve slušném kanále, což je hospoda na Žižkově a zároveň televize, roková televize, která od podzima už je jenom slušný kanál, takže je to všechno v pořádku. A my se samozřejmě budeme snažit, aby vás to bavilo, aby jsme hráli dobrou muziku. Dneska hodně o tom, co hrajeme, rozhodovala API, která tady dneska je se mnou jako spolumodulátorka, což je jako v pořádku. Teď si budeme hrát, za chvilku si dáme Mastodon, Motherload, to je jako druhý videoklip, který si dáme, tak rychle jako jenom, jako že týhle partě nějaké zvláštní. Ten videoklip mluví sám za sebe. Jasně, nebudem to jako řešit. Prosím tě, co děláš? Jako za práci? No. Sítotisk. Sítotisk? No, na textil, jakože trička, mikiny a tak. Aha. Tašky občas. Nějaký jako majstrštyk, na který jsi pyšná, že jste dělali? Teď se mi vůbec už nevybaví. Nic tě nevybaví. Jasně, proberem samozřejmě z API je to, jak vypadá. Jak k tomu jako přišla a tak, protože to je jako dost zajímavý a dost jako neopominutelný, jo? Asi. Musím říct, že mě před časem zvala na Halloween. No. Kam jsem nedorazil, jsem se trošku bál. Ale poslala mi fotku a je krásná. Tak si to můžete, je ta fotka někde vidět? A zatím je na Facebooku Corgirls a na mém Facebooku. A brzo bude i oficiální fotoset, vlastně, jakoby, který v rámci toho našeho projektu připravujeme k těm maskám. Jakoby. Takový dozvuk toho Halloweenu, že jakoby každá Corgirls fotí. OK, to znamená, probereme Corgirls, probereme API osobně a probereme věci související s tím, že tím dost jako žiješ asi, ne? Teď aktuálně jo. Myslím si, Mastodon. Andělská 20 je takový jako pořád vlastně na slušném kanále a zároveň na Rockzone 159, kde už všem na nás není vidět, tam jsme jenom slyšet, což jako do jistý míry je někdy zajímavější, ale zase, když je hostem API, tak je to nutný jako vidět, rozumíte? Čili, co je Corgirls, prosím tě? To je takový projekt nebo sdružení děvčat, zvláštních děvčat. To je čarodějnický spolek takový. No, já tomu říkám občas takový sabat, že máme sled a podobně. Jasně. Já máme to takový humor. A... To jsou všichni takový, vypadá jako ty. Ne, každá jsme úplně jiná. To je právě v tom jako to hezký, no, že každá nemyslím, že vypadáte úplně stejně jako ty, ale myslím jako, že jsi takhle jako zmaštěná. Zmaštěná? No ne, jako barevná, nalíčená prostě a tak, ozdobená. No, třeba jsou tam některé, které se nalíčí vůbec, jo? Tam právě krásný kontrast. Já jsem třeba potetovaná, barevná a přilíčená. Mám kamarádku Haňu tam, která je blondětá, nepotetovaná, nepopírsingovaná a líčí se naprosto jemně a přirozeně.
Takže je to spíš jakoby o té osobnosti, ne jakoby o vzhledu. Jasně. No a co jako Core Girls, jako co si dali do vínku, jako co chcete, nebo co děláte? Co chceme, na to ještě se snažíme přijít, jsme přece jenom ženský, tak je to tak trošku těžší. A je nás docela dost. Ale teď se nám povedlo zorganizovat ten Halloween, aha, což se nám vlastně povedlo na benefiční účely vybrat celkem 30 000 na komunitní centrum Žižkostel, které je vlastně tady nedaleko. Mhm. Takže a myslím si, že to byla dost úspěšná akce. Video můžete zhlédnout vlastně z akce na našich stránkách na coregirls.cz na Facebooku. Mm-hmm. A jakože... Shodnete se na muzice? Aspoň teda? Většinově částečně. Jakože máme většinu pár prvků každá společný, zároveň máme každá něco svýho, co jiný nemusí a takhle. Jakože... To je jenom tak jako mezi náma. Ty tři jako holčiny, co tady sedí, jako hosti, já tam jako vyrazím za nima, oni to ještě neví, ale to je v pohodě. Jako to je, ty jsou taky Core Girls? Dvě z nich. Deniska a Aynis. Jo, to znamená teďko ty jako ta ve Stříku Fialovém a ta v té čepici. Ne, ta v tom ve Stříku Fialovém je moje budoucí spolubydlící. A moje kamarádka z dětství. Aha, no, tak to bych jí neměl úplně jako odradit, aby se do tebe neodstěhovala dřív, než se nastěhovala, ne? Ne, my už se známe pak hodně dlouho, jo, takže... Což jí nepřekvapí. Ona mě znala ještě v době, když jsem měla blondětý vlásky a vypadala celkem nevinně. Tak to je dobrý. OK, Alice in Chains, Stone, krása. Krása. Inu, sledujete Andělskou 20 na slušném kanále, dneska z API, probíráme, a pozor jo, Slipknot a ještě živě. Krása, to je další klip, který API dneska vybrala. No, to k tomu bych asi taky neměla moc co dodat, protože ta písnička sama o sobě je textově hrozně silná a ten živák jsem vybrala proto, že naživo je mnohem líp slyšet, jakoby jakési pocity toho zpěvu, nebo prostě toho... To hodně jako prožíváš. Ty emoce, no. Vy jste nějakým způsobem jako s emoscénou jste nějak jako zpřízněný, nebo vůbec? Já si myslím, že v určitém věku jsme si tou emoscénou každá prošla, jako. Nebo aspoň většina. Čili ty máš za sebou? No, asi jo. Je nějaký hraniční jako zážitek ze života tvůj? Máš nějaký jako okamžik, na který vzpomínáš? Jako v dobrém nebo ve zlým, to je jako jedno, ale nějaký okamžik, který bys jako považuješ ve svém životě za nějaký, buď zlomovej, nebo hraniční, nebo jako něco, co se ti jako přihodilo zásadního. Já si asi takhle jako z minuty na minutu nic nevybavím. Jako. Či o životě nešlo? Já se snažím jako tak nějak všechno žít naplno, takže teďka jako vybrat ten jeden nejsilnější, to nemám, no. Nevíš. O životě nešlo? No, jakože asi nejhorší zkušenost životní, co jsem měla do budoucna, byla asi před rokem, touhle dobou. No. Když jsem tady byla v Praze krátce a hodně jsem se stěhovala. A nějakou dobu jsem bydlela v jednom bytě s jedním týpkem, který první týden byl v pohodě a druhý týden mi každý den, každou noc ožral, mlátil na dveře a snažil se mi dostat do pokoje a tohle. Tak z toho jsem měla takový docela... Jak dlouho to trvalo? Dva týdny jsem tam celkem vydržela a ten první týden byl taky v pohodě, ale ten druhý týden fakt pil každý večer a to jsem fakt usínala s pepřákem pod polštářem. Úplně hromádka ze mě byla a ještě jsem v té době jako přišla o práci, jsem to všechno tak sesypala, tak to bylo takový hodně. Jako takhle před Vánocema, to je moc pěkný zážitek. No, to bylo, jo, tam přelom žen, myslím. Prosím, a odkud jsi? Střední Morava, prostě. Ty jsi prostě, jo? A do Prahy jsi šla za prací? Nebo za klukem? Nebo no, za školou? No, tak nějak jako nebo... za životem. Za životem. Já bych jednou chtěla cestovat ještě dál a Praha je takový dobrý start. Jako takový jako... A přece jenom s tím, jak vypadám v malém městě, práce. Jasně, chápu. OK, Slipknot. Devilina. Jasně, to je jako tesná záležitost. Další klip, který si pustíme, jsou Creep Show. To mě vysvětli. Úžasný koncert na Mighty Sounds. Jo, takhle. Na Festiáku. A jo, mám je hrozně ráda. Je nějaký klip z toho, co buď jsme hráli, anebo ještě budeme hrát z toho, co tady je? Jako co je opravdu tvůj jako zásadní životní muzika? Jako jasně, máš Creep Show, zážitek z koncertu a tak dál, ale něco jako, co považuješ za... Nebo máš vůbec nějakou takovou? No, jakoby ti Slipknoti jsou docela, jo? Jako pro mě docela životní. I ti Mastodon.
protože se mi k tomu vážou vzpomínky, jakoby, vždycky k těm písničkám. A Asking Alexandria, to je jedna z prvních kapel tohoto typu, který jsem začala poslouchat. Ty si dáme za chvilku, ano, věděli, za chvilku. Teď si dáme Creepshow. Pardon. Devil Sun, ne, v pohodě úplně. A prosím tě, a teď teda jako... Jako k barvám. To nějak jsi vymyslela, to máš vymyšlený, nebo to jako jak to přišlo, tak to si přidávala? To jsme vymysleli s mou kamarádkou Hemi tehdy. A tak nějak to prostě, jsem jí dala za úkol to udělat nějak duhový a ona si to napramínkovala, tak nějak šla prostě postupně, aby ty barvy nebyly moc u sebe, ale aby se to potom a už to bylo. Či to jsou napletené věci? No teď zrovna jo, ale jakoby prvotně mám obarvený i svý vlasy. Jakože prvotně jsme napředem obarvili hlavu. A kdy první jako barva přišla? Když mi bylo 16, den před začátkem druhého ročníku na střední. Na střední? Co bylo za střední? Umělecké. No tak to zase úplně až tak jako... No, nečekaně. Jasně. No, jako první byly nějaký tvoje vlasy barevný? No, to jsem měla úplně celý modrý a to bylo vtipný, protože jsem chtěla jít na fialovo a to bylo... ta barva se jmenovala magická fialová a byla tak magická, až byla modrá. A už to tak jako tý modrý zůstalo. Jasně, a na modrou dost jako jedeš. To celá obce má vlastně jako tvoje odvrácená strana je v podstatě jako, jako modrá. No, tak jako ironie je, že moje oblíbená barva je červená, ale... Červená? No, moc jo, tam není. Jo, ty máš jenom vzadu takhle moc trošičku. Moc tam není, ale jakože... No, v té modré se nějak jako cítím fajn. Jo? Že když jsem to pak měla na chvilku fialový, tak už to nebylo ono, už jsem se v tom necítila tak dobře. Jasně, tak ještě jako doprobereme, když už máme ty vlasy, jako, tak vlasy jsou jasně, ty jsou jako, a ty máš svoje teďko jak je dlouhý? Těžko říct, já už to mám půl roku, takže to... Tohle máš půl roku? Po porostu. Aha, po porostu. Ale vždycky jednou za dva měsíce jakoby sundám, opraví se to a zase to naplete. A teď se chystáš na nějakou změnu nebo jenom jako no, teď chci dát těm vlasům odpočinek na nějakou dobu, takže teď třeba tak dva měsíce budu prostě bez těch copánků. Bez tohohle? No, a to tě lidi nepoznají, ne? Ale jo. Proto bude barevný. Jo, ne. Zatím jasně? Teda. Dobrý. Přemýšlím takže... o tom nápletu jakoby natrvalo, že si fakt jako udělám dready, jako... ale to je zatím jenom tak jako na úrovni přemýšlení. Jasně, no tak až to nějak myslíš, do toho tak nějak zamrvala. Tak kdy vidíte, my se zase jako přijdem podívat. Prosím, ještě teda ty piercingy. No. Co bylo první? Tohleto. Tady ta malinká. Jo, ta malinká nahoře. V té chrupavce, to byl ten omyl. To byl omyl? No. Jsem se tak jako asi v 8. třídě z nějakého důvodu hrála se špendlíkem a pak jsem zjistila, že ho mám půlce vražený v uchu, tak jsem to už dorazila. Ty hraješ se špendlíkem, takže si ho vrážíš do ucha, jo? Já jsem to necítila. Jsi to necítila. A nejenom byl v uchu. Nejenom byl v uchu na půl, tak jsem to už jednou dorazila. To už bylo trošku víc. Jo, čili ten byl první, jo? No. No a pak jsi řekla, že když už máš jako jednu díru, takže jako... No, pak jsem měla takový vysněný, jakože jsem chtěla vždycky piercing do jazyka, tak to jsem si udělala jako 15. Piercing do jazyka, to strašně bolí, ne? Jo, jako to pěchnutí ani ne, ale to hojení. Jakoby to je týden, kdy prostě člověk má jazyk jak bačkoru a je rád, že do sebe dostane aspoň rohlík suchý. A tamhle nemáš už, ne? Máš, jo, dobrý. Mám, no. Jo. No jasně, takže jazyk a pak teda postupně všechno ostatní, jo? No a pak už pořadí si nejsem úplně jistá. Myslím si, že pak bylo tohle a pak ten nos, že ten nos je asi poslední. To mě ne, vždycky, jako, to mě vždycky jako akorát jako fascinuje, že když dostaneš rýmu, tak to je blbý, ne? Ne. Ne. To není zas takový rozdíl. Jediný co, když smrkám, tak musím prostě... Vždyť si to musím ošudlit. No ne, já si musím pořádně ošudlit, aby tam nic nezůstalo. Já chápu. Zasekla jsi už za něco? Většině se tím ironicky tímhle zahakuju za ty dredy. Že ti zůstanou dredy takhle u nosu. Protože oni jsou takový, jakože s nich jsou taky pramínky. No, jasně, právě tady ty malinký, ty malinký mrchy, jsem do toho tak prostě... A zůstanou vyset. A zůstanou vyset. Většinou, když se třeba přivlíkám nebo něco, anebo to svetr. To je permanentně, jo. Jasně? Rozumím. A za pusu, za tu pusu taky, no to je... OK. OK, tak jo, tak hrajeme další muziku. Tak, milí diváctvo, celou dobu tady zíráte na tyhle dvě věci, což je triko a čepice Harley Davidson. To je důležitý a to je určený pro vás. Je to velmi jednoduchý, protože otázka je relativně jednoduchá. Kdy byla založena firma a značka Harley Davidson? Kdy byla založena značka Harley Davidson? To najdete samozřejmě velmi rychle, napište to správně a pokud to napíšete správně, získáváte toto a toto.
Jo? To bude vaše. O to se dneska hraje. Takže můžete hrát. Víš to? Nevíš? Ne. Nevíš? Tyba, kdybys to věděla a řekla to, tak jsem prdeli. Víš to, jo? Trošku se spolíhá na to, že to nevíš vědět. Já jsem se tak trošku zasekla nad tím potiskem. Deformace povolání. A jo, takhle, jo, pozor, to je profík tady, profík. Je to dobře udělání, jo? Ne, tak třeba dneska zrovna jsem byla v obchodě a narazila jsem tam na tričko, který bylo prodávaný za velký peníz a bylo úplně špatně prostě. Bylo tam popraskaný ten potisk. Jo, takhle, jakože, a nebylo to schválně popraskaný, některý tečka jsou schválně. Ne, protože tam byly další tři zatím a bylo to úplně. Jo, bylo to správně. Bylo to jenom jedno takhle jako vrtu. To znamená, co je, počkej, tak profi, poraď mi jako amatérovi tady v této tisku na trička, jako jak poznám, že to je dobře udělaný. Já si myslím, že like to jakoby ty chyby, které, na které jako my musíme koukat, nepozná. Že jakoby klient jako takovej vidí tričko, vidí motiv, má z něho radost a už neřeší, jestli náhodou bílá není o milimetr jinde, než má být a takhle. Že jakoby my v podstatě máme co barva, to jedno síto. Mm-hmm. A to třeba máme 14 sít, takže jakoby 14 barev poskládat do sebe tak, aby to dalo ten obrázek. Správnej. Je docela těžký, no. Jako nejtěžší, co jsme tam teďka měli za poslední dobu, jsou ty Disturbed a Bring Me The Horizon. Protože to je ještě raster a ještě tam máme sneaker. Viděla to takhle jako pro venek, jakože trička, jakože... Bravado. Fakt, jo. Mm-hmm. To je super. To jsme jako dobrý. Jenom ví ta výroba, jako to my nám jako to dobrý. Zadávají. No ne, jasně, no. Ale děláte to asi dobře, ne? Tak to je dobrý. A tohle je teda dobrý, jo? No, to bude vypadat dobře, jako. Asi jo. Asi jo. No, tak já nevím. Já bych musela vidět původní data. Jo, předlohu. Jo. Jasně. No tak to úplně nehrozí. Asi jo, jako žádnou. Jasně. Nicméně znovu zopakuju, kdy byla založená značka Harley Davidson, to je otázka, když odpovíte správně, budete první. Tuto je vaše. My si hrajeme Asking Alexandria. To je ten klip a ta muzika. To si řekneme, proč je to tvoje osudová záležitost. Jsem sám zvědavej. Tak zanoříme se zase trošku API do duše. Jsi říkal, že Asking Alexandria Slipknot. No, ty Askingy byly takový, jakoby... To byl třeba můj první velký koncert tady v Praze, na který mě pustila máma, když mi bylo 18. V 18 tě pustila máma? No, já jsem to dostala od... Že v 16 si obarvila vlas? No. To mamina to koukala mě... asi ne, nebo to věděla? No to. To byla tak dvouhodinová hádka. Neké. No, ale ve finále to završila větou, že se ani na Mars nehodím, protože Marťani jsou zelení. Takže když se mě někdo ptá, co mi na to řekli naši, tak řeknu tady tu hlášku. Že se ani na Mars nehodíš, protože Marťani jsou zelení, jo? Jo, aspoň. No, tak to je dobrý, jo. Zase na druhou stranu to je dobrý. Přijala to, od té doby už to jako tiše trpí. Tak, no, tiše trpí. Jasně, no, tak. To bude to správné slovo. Prosím tě, než si zahrajeme další muziku, tak jenom zopakuju, že hrajeme o tohleto tričko a o tuhletu baseballku, kdy byla založena značka Harley Davidson, to už jste jako zachytili. To všechno jako víte, kam odpovídat, to všechno taky víte. A mě ještě zajímá, jak se jako s věcma, který máš na sobě, to znamená barvy, jako nějaký styl a tak, vážou tyhle ty umělohmotné nesmysly? Tak, to je jako úplně proti stylu, ne? Není? Ne, já jsem takový vzpomínkový člověk, že nosím vám tak jako ty vzpomínky na sobě nebo sebou a tohle. Třeba tady ten modrý nesmysl mám od sestry, tady ten svítící nesmysl, ten, jo, mám, ten, ten mám z nedávné akce, to se tam vlastně rozdávalo na vstupu. Byl to sraz českých vousáčů, prvního českého vousáčského klubu a já mám strašnou úchylku na plnou vousy, takže jsem tam byla jak dítě v hračkářství. Počkej. Chci vám představit tak, že tam bylo jako plný jako 113 vousáčů. 113 vousáčů a ty si chodila úplně nadšená z toho jakože a fakt si hrabala do vousu, jo? Některým jo. Jo. Mě to dovolili. No oni ještě to právě byla taková jako sranda, že se tam dělali soutěže jakoby zátěžový test vousů a tak. Jako jestli nemají nalepený, jo? Ne, že se do nich tak píchaly špejlky a kolik předmětů se do toho vešlo. Jako třeba. Fakt, jo? Jo, jo. Byla to hrozná prča. Tak se jak dobrý Marťani, ale. No. Jo, takže jste se potkali, to je v pořádku. A mě mám jako asi jediná ženská fotku se 112 nebo 113 vousáče. Na fejsu? No, je to jakoby úvodní fotka teďka toho českého klubu vousáčů. Český klub vousáčů se tam jmenuje. Mhm, protože je to kluci z Brna a musím teda říct, že to byla fakt super akce, že jsem byla příjemně překvapená. A jakože se...
Byli jsme tam s nejlepším kamarádem, který má samozřejmě taky plnou vůz. Jasně. A pak jsme si to užili. On si tam nakoupil takový ty serepetičky na údržbu, já jsem si tam koupila čepice. Takže příští rok rozhodně nevynecháš srdcovou. Oni to dělají co půl roku. Jo, oni to dělají co půl roku. A po každý v jiném městě. Fakt? No, předtím to dělali v Brně a teď to udělali v Praze a ten byl zatím největší, to byl třetí asi. Bylo to fakt super teda. Tak pokud byste nevěděli, tak si najděte Český klub vousáčů a pokud jste vousáči, tak rozhodně do toho. Tak prosím tě, dohrál je Diagonist. Jakože abyste věděli, vy to samozřejmě víte, jako největší pravděpodobností, ale ještě jsem se nedozvěděl jakoby výběr. Proč zrovna tuhle partu? Proč Agonist? No. Další skvělé zážitky. Měla jsem tu možnost je poznat osobně. Jakože osobně? No, oni hráli tady v Praze v Hudu klubu na Vinohradech. No. A byla jsem to vlastně s kamarádkou, my jsme na nich byli napřed v Olomouci. Kamarádi jsme se jich support kapelou Trisignál, s tím, že s náma teda seděli i kluci z Diagonist. Právě ti nás pak pozvali na koncert sem do Prahy ještě, takže jsme ještě z Olomouce pak o dva dny později zjeli do Prahy, kde jsme si to úplně skvěle užili. Vzali jsme tady vlastně na Žižkovskou věž, úplně krásný večer, prostě sranda. No pravda je, že tebe si jako člověk jako zapamatuje. Čili jako pravda je, že asi jako nejsi jako nevšimli, že tam jsi zas, jako asi no, ne? No, bohužel, když jsem vlastně měla v té době ještě jakoby relativně normální vlasy. Tak jsem opravila, když to bylo hezky. Relativně normální vlasy, jasně. Tak mi bylo pak řečeno, že jsem podobná jí bývalé zpěvačce Alessi, která teďka zpívá v Arch Enemy, Radě Angelu. A což mě dřív lechotilo, dnes už ne, protože ona jediná mi nebyla pak ve finále na to osobní setkání příjemná vůbec. Byla trošku nosánek nahoru a nevím, úplně jiné. Ty hraješ na něco nebo zpíváš nebo něco? Na nervy leda tak. Jo, na nervy. S kým bydlíš teďko tady se slečnou? Teďka ještě bydlím, no teď jako s Anetkou bydlíme v chvíličku v jednom pokoji, ale budeme se stěhovat do nějakého bytu spolu, hledáme. Ale aktuálně bydlím s dvouma klukama a jednou slečnou. Jako v odděleně? Nebo jak já mám svůj pokoj, jeden kluk má svůj pokoj a jeden tam kluk s tou slečnou jsou pár. Jasně. OK, dobře, tak teď si dáme Apokalyptiku. Taková popina, ne? Není? Proti tomu, co tady hrajeme dneska. Jo, no, nebych neřekla, že jako ne? Ty kontrabasy jsou zrovna popina. No tak tohle je to starší, to není jako úplně to. No pas je, dneska opravdu, to je jako, staré, no jasně, ještě, no jasně, ze Sandrou. To jo, je pravda. Dneska už je to takový... Tak sorry, beru zpět, co se nevšim, dneska co. Už je to měkčejší, jo. Pravdu, ano, správně. A to mě naučila poslouchat moje maminka, prosím. Maminka? Maminka má ráda Apokalyptiku, no. No vidíš, tak to je dobrý. No dobrý základ. Tak ti neposlouchá co, no, jestli jako Iron Maiden, AC/DC. Takhle jsi metalová, jakože... Mám kvalitní základ. Kvalitní základy. Kontroluju takhle z Prostějova, jako maminka s tatínkem. Nebyli ještě, tady ještě. Ještě oni tady? Oni furt nemají čas. Oni tady ještě jako nebyli, tak bacha jo. To vyřiďte prosím nás rodičům tady API, že mě měli dorazit do Prahy, aby taky viděli, kde dcerůnka bydlí, s kým bydlí, co tady já dělá. Já jsem mu to říkala taky. Jasně? Co vyvádí. Dobrý. No, co vyvádí, to bych jim neukazoval. Ale tak třeba tady na tohle se chtěli podívat, ale oni to v Prostějově nechytnou. To, no, hele, všeho do času internet a tak. No to já doufám. No právě. Tak jo, tak jsme slíbili Apokalyptiku. Ještě slečny to ještě nevědějí, ale to nevadí. Správný čas na to odsunout se vedle ke stolu. Oni to teda, jak jsem říkal, nevědějí, ale to nevadí. Drž se. Až uslyšíš nějaké jako věci o sobě, tak... Budu pípat. Jo, pípej, když tak, pípej. Dobrý večer, dámy. Dobrý večer. Tak, krása. Zjistili jsme, že vy dvě patříte taky do Core Girls. Já jenom trochu. Jak jenom... Počkej, jak jenom trochu? To si vem do ruky klidně. Co znamená jako, že jenom trochu? Že jsem se zatím tam ještě až tak moc neangažovala, že jenom na těch akcích jim jako pomáhám a tak dále, ale žádné fotosety jsme ještě neprováděli. A chystáš na něco? Já doufám, že rozhodně. Prosím, tak mi jako napráskne něco na API. Jaký dlouhý znáš? Rok, dva, asi tak. Zásadní zážitek z API. Zásadní zážitek. Ty se nekoukej. No, zásadní zážitek. Bez, jako
Normálně ne, jako jsme tady jenom mezi sebou, tak můžeme. A koukej se na mě. Žádný úplně zásadní zážitek. No nekecej. Ani nemám tak jako třeba nějaký lesbický hrátky. No to jsem potřeba slyšet. Výborný, to stačí. Skvělý, prosím tě. Tak jenom Pavel, ahoj. Jana, ahoj. Ahoj, Pavel, já se smrkla. Jasně, Denisa. Pavel, ahoj. Já to neznamená. Tak, do tebe taky dojde. Tak ty jsi jak dlouho? No, v Kolgu jsi asi tohle uvidí naši. Května nebo června? Tak něco, no. Květen, červen? Mm-hmm. Jak dlouho v to funguje, tohle sdružení čarodějnic? To řekla ona. No, tak je to takové volnější. Prostě kdo má čas, kdo má chuť, prostě fotí se, je to zábava, tak pohodička. Jakoby když se máme sejít, no samozřejmě je to problém dát všechno jako dohromady, tak zase může třeba půlka, tři čtvrtě. Jasně. Ale teď byla halloweenská party a ta se povedla, ta byla super. Každá jakoby jsme přispáli něčím, co jsme mohli udělat a bavilo něco, nás to. Něco, na co se jako teď aktuálně jako těšíte, jako v rámci toho? Máte nějaký v plánu něco? Ten vánoční večíra, no. Jo, Žižkovská noc. Žižkovská noc. A ještě ten vánoční večer. Co to? Vánoční. Že ještě máme malou vánoční slezinu u naší velitelky Jean. Krása. Na bytě tady. Jako krása. To jako, máte jako bytový mejdany často bývají, ne? No právě, že jako ne, zatím ne. Zatím jako jakoby, ne, jenom tak po skupinkách, co jsme se vždycky viděli, nebo takhle, takže nic jako, že bychom se sešli takhle na bytě, ještě fakt nebylo. To bude teďka to bude, to bude krásný. No tak prosím tě. Prosím, tak ty se no, otoč. Pravda, prosím tě, tak a teď zásadní, jako, ty jsi tam byla dřív nebo Api tam byla dřív? Určitě Api. Api určitě. Jo. A když tam vlezla jako zaregistrovala si ji, tak co prvního tě napadne, když vidíš takovouhle jako slečnu? No, mně to přijde, že normálnějšíš. No právě, jakoby já se lidi pamatuju, když jsou něčím trochu výrazní, no, takže samozřejmě no tak, no, já jsem radši. To nemineš, no. Nevím, co mě napadlo, ani nevím. Nepamatuješ si to? Jakože bylo fakt, že to byla velká kombinace barev. Ale tak pohodička. Jo? Jo, super. Myslím, že jedna z těch prvních věcí bylo, já mám žízeň, jdeme koupit pití. No jasně, to je v pořádku. Tak výborně. Tak a teď jako kreativně, jako vlastně, vizuálně, jako nejnormálnější zají slečna. Děkuju. Vy spolu budete tady bydlet, jo? Budeme, no. Jo. Nebojíš se? No. Ne, já... Vy se znáte prý dlouho už. Dlouho už. To ještě byla normálně jako blondka. To bylo ještě hodně normální, no, to já si pamatuju. Jakou my s ním zvládl... Ne, jasně, chápu. Já jsem zvládla sama. No, zvládne. Jasně. A prostě takový ten okamžik, kdy poprvé přišla jako barevná, to si pamatuješ? To bylo... To jí bylo, já jsem ji asi viděla nějak 16-17 let. 16, no, říkala, no. Nějak tak, to jo. Si... A to jsi říkala, ty úplně jeblo, ne? Nebo ne? Ani ne, jako ona... Ty jsi to jako čekala, že to přijde někdy. No, to někdy. Zase ne, jako, to zase ne. Jako, řekla jsem, já už ani nevím, co jsem si řekla, ale bylo to určitě něco, jako, co to má na té hlavě, nebo co jsi to zase udělala. No počkej, no, a pak tohle přišlo, že pak přišly jako piercingy, tetování a tak dále, jako. No. V tom ty nejedeš. V tom já nejedu. Ne, ani nepojedu. Ne. Ne, to zase... To zase ona se to odběde. Já se to zase jedeš i v jiných věcech, jako. Čem jedeš třeba? Co tě, jako, co tě baví? Co mě baví? No, jí třeba evidentně jako baví se zdobit, že jo? A různě jako na sebe navlíkat jako vzpomínky. Jsem to pochopil správně. Nějaký věci, které něco znamenají pro tebe a tak. No, tak jako by můj vizuální vzhled je tak trošku nápověda toho, co je uvnitř. No jasně, čili duha. Počkej, no a tak a co ty? Já? No, sbíráš něco? Nezbírám nic. Nic nezbírám. Na nic si neujíždíš? Ani ne. Nákupy, šperky, tak jasně, boty, jako nákupy, to je, jako holka normálně. To je automaticky, jo. No to není automatický. Pro mě jo. Dobře, tak počkej, tak teď pije tak tedy dobrý. Zásadní zážitek z Api, jako nějaký opravdu Ježiš, jako zlomovej. To už bylo hodně dávno. No to nevím, že to bylo dávno, a to si ale pamatuješ, když to byl zásadní zážitek, tak si to člověk pamatuje, ne? No právě, no? Jako vím něco, ale... Nekoukej na ní, koukej na mě. Nekoukej na ní, koukej na mě. Vím něco, ale... To nemůžu říct. Nemůžu, to ne. To jako to je... To je hodně jako osobní. No, tak taky. Teď jsi nás ale strašně napnula, víš to? Jako strašně. Když tak...
Ne, já fakt nemůžu. Ne, to nedopustím tady toho. Počkej, no a zažili jste to spolu, nebo to je jako její zážitek? Spolu jsme to zažili. Spolu jste to zažili. No tak my si můžeme domýšlet, co jste spolu zažili. Jako, a je to konec konců samozřejmě jako... Tak víš co, tak dobře. Tak, ví, co to bylo? Ne, to už ví, samozřejmě všichni už si to dovedou představit, jako co to bylo. Co si píš? Chlápavě jako kejvá hlavou, to je úplně jako jasná věc. Tak aby, prosím tě, tamhle, kde tamhle, tamhle, nebo kde je, tadyhle. Vem kameru, takhle do kamery, co máme předposlední klip hrajem. Předposlední? Do playlistu, počkej, mám se ti podívat do kamery. No, co máme předposlední klip, co tam je? In This Moment, Big Bad Wolf. Jedna zásadní věc, z který si vyklouzla, to je sázka. My jsme se dneska nevsadili, ale už to nestihneme. Tak abys věděla, že jsem před Vánocema hodnej strýček, vlastně hodný děda, tak pro tebe mám aktuální rock and pop, aby ses mohla počíst. O, děkuji. A to je pozor, to je jako Ford. Jako, jestli jste to ještě nezachytili, tak takhle to vypadá jako titulka a takhle to taky vypadá jako titulka. Oboje jsou titulky, ale... Který na to jdou odzadu, jo? No jasně, některý na to jdou odzadu, no. Mám něco a na prosím záchod. Tě, tady máš od nás... Sadu Svijan. Pro tatínka. Pro koho chceš, to je úplně jedno. V každém případě to je pro tebe. Takhle krása. Tak abys věděla, že před Vánocema rozdáváme dárky nějaký taky. Nebo to někomu věnuje, máš dárek hotovej. Tak prosím tě, moc ti děkuju, že jsi dorazila. Kdy sundáváš tohle, jsi říkala? To ještě nevím. Ještě nevíš. Ještě mám absolvovat pár focení a tak nějak před těma Vánocema asi. A ty fotky fotíte jako pro sebe vlastně? No. Jakože vás to baví? No, jo. Už jsem teda měla nějaké honorované focení, ale to mě nebaví většinou tolik jako to nehonorované, takže... To je ale blbě, víš to. Mělo by to být obrácený, že jo? Ono, když tam nehrají roli peníze, tak se člověk víc odváží, jak fotograf, tak modelka. Nemusí se tolik myslet na nějaké povinnosti, starosti, prostě se jde jen tak fotit a vznikne jen tak něco, nebo záměrně něco. No, ještě ideálně, když vznikne jen tak něco a ještě z toho jako, se vysypou nějaký peníze, to je ideální značka. Ale to už většinou, když prostě už v tom hrajou roli, nebo tady v těch věcech, když už hrajou roli ty peníze, tak už to není jen tak něco většinou. No. Prostě to je naivita mládí, jo? Ne, jo. Tak prostě prostě tak to je. Dobrý, Bring Me The Horizon, Bring Me The Horizon je poslední věc, kterou si dneska zahrajeme. No. Zvláštní vztah k ním? No, tak je jedna z prvních kapel, tohoto žánru, který jsem začala poslouchat, když teda ještě hráli úplně jinak, než hrají dnes teda. Ještě jako písničky Chelsea Smile a podobně. Aha. To bylo úplně jiný kafe. Ale líbí se mi i ten jejich vývin, jakoby... k jakému si mainstreamu, ale jako by furt si drží tak svůj styl trošku, relativně ještě, no. S tím posledním albem už to tak trošku umírá, ale konkrétně tuhle písničku, ta teďka je taková jako jedný takový životní událost, která mě trošku trápí v poslední době, ale nechtěla bych ji nějak rozvádět. Ne, to nebudem rozvádět. Tak ať to vyřešíš nějak šťastně a pořádně. V sobě. Pořádně? Ne, to je úplně jedno kde, ale hlavně to vyřeš. Vám děkuju, že jste se dívali. Zase samozřejmě za týden s Andělskou 20. Se moc těšíme. Nezapomeňte, hrajeme o Harley Davidson v tomhle díle. Možná už jste něco vyhráli, já nevím. A pět se daří. Čau. Děkuju. Ahoj. Děkuju.